Líšeň má mnohaletou tradici v řadě sportů. Jedním z nich je i stolní tenis, který se hraje v Líšeňské Sokolovně. Zde se konalo první letošní ligové utkání. Zřejmě málo kdo v Líšni ví, že se tady hraje druhá nejvyšší soutěž v ženském stolním tenisu, to znamená první liga. Hrajeme ji druhým rokem. Družstvo žen v současné době po 5 kolech je, myslím, na 6. místě z 12. Mužských družstev je 5 a hrají od městského přeboru do 3. třídy. Jsme jedním právě z těch, který v Brně má mládež, a to si myslím vede celkem slušně. Hráčky Líšně zvítězily nad soupeřkami z Ústí nad Labem vysoko 8-2.